Nazdar retro garážníci, dneska tady pro vás mám naprostou perličku, kterou budeme dražit už 26. října na Prague Car Festivalu. Je to, skromně povím, automobilový objev století, jak psali kluci ve Svěťáku, a je to Alfa Romeo 2 litr GT Veloce. Se mnou je tady Ondra Kroutil, její majitel, a ten nám o tomhle autě řekne víc. Ahoj Ondro. Čau. Čau. Tak co to je za auto, ten Goťák? Prosím tě, no, jak všichni vědí, tak určitě Karel Gott měl tehdy nehodu v 70. letech. A tady tohleto auto se nám vlastně jako podařilo velkou náhodou pořídit. Ty jsi vůbec nevěděl, já jsem to vůbec co nevěděl. kupuješ v ten My moment? jsme nejdřív kupovali vlastně 2litrovou Veločku. Okay. A potom, když jsme se dostali jsme do ruky ten techničák, tak jsme začali pátrat a po nějakých jako důkazních věcech, prostě co jsou na autě vidět, že jsme začali zjišťovat, co to je za auto. To je zajímavá věc, protože existuje velmi dobře mediálně známá fotka Gotta s tím autem po bouračce. Zároveň ty si zmínil, že máš starý techničák československý. A jak jsi teda začal pátrat, nebo jak jsi na to přišel? Začal jsem pátrat, protože cestou vlastně, když jsme to naložili a odváželi jsme to do Prahy, tak jsme začali pátrat podle techničáku, protože tam bylo napsáno vlastně František Janeček. Jasně. A začali jsme přesně podle Google zjišťovat datum narození, takže to sedělo i podle toho. Což je pojítko, František Janeček, Karel Gott, to je jistota. A on to nepopírá, on to auto měl prostě, že to tak bylo. Dobře. A začali jsme pátrat prostě, no. Samozřejmě podle téhle fotky černobílý nepoznáš, jakou to mělo barvu, ani tam není vidět SPZ, žádná jiná fotka není dohledatelná. Ale ví se, že Gottova Alfa byla zelená původně? Ví se. A tady to auto je červený. Tohle auto je červený, ale na autě je spousta důkazů, že to auto bylo zelený. A stejně tak podle vinka, podle Alfy Romeo, podle certifikátu, to auto bylo původně zelený. Bylo původně zelený. Ty k němu máš teda originální certifikát od Alfy Romeo. Perfektní. Ještě pojďme zpátky k té bouračce. To mi přijde zajímavý, ty jsi mi vyprávěl hezkou historku, co se týče oken. Protože na fotce s Gottem je vidět, že má vysklený po havárii čelní sklo. Ano, to tak je. A vlastně jediný čelní okno je vlastně jiný typ výroby, jiný výrobce než všechny ostatní okna na celém autě. Co nějaký další prvky? Bylo vidět, že to auto bylo hodně bourané na pravý předek? Ano, určitě. Je tam vlastně, já udělám jenom. Dobře. Tak. To je vlastně originální žebrování, vlastně co vidíš vlastně tady na podběhu. Aha. Vlastně to jsou ty panely Alfy Romeo, tak vlastně na té druhé straně tady žádný není. Tam žádný není vlastně. Stejně tak jako zelená barva prostě po opravování už po té nehodě, tak je tady vidět. A nikdo to tehdy jakoby nevyndaval ten motor, takže ten pán vlastně tehdy to opravoval s tím, že to stříknul v tom autě. Ten motor. A dokonce mistr ve svých pamětech, když vzpomíná na tu havárii tehdejšího Nového Strašecí, tak tehdy v té knize zmiňuje, že přeskočil těsně před nárazem na zadní sedačky a že se střecha přimáčkala až někam k volantu, což mu zachránilo pravděpodobně život. To znamená, když se jde pak po té střeše, tak předpokládám, že to je další jasný. Je to jakoby, když se na to podíváš zepředu, tak je to jakoby vyboulený. Já si popravdě myslím, že to nebylo tak jako horký, jo, protože ta vlastně za prvý skákání dozadu při pohybu, když se jede dopředu a brzdění je podle mě nereálný, to je spíš překulení, až se to auto vrátí zpátky po nárazu. Ale vlastně tady je to vidět ta boule, jo, kde to bylo jakoby opravovaný. V každém případě dneska máme k autu československý ručně psaný technický průkaz, což mi přijde jako úplný úkaz. Má pořád okresní SPZky z roku 77 a je to opravdu jako unikát, protože když si uvědomíte, že v té době, v roce 72, 73, co tady jezdilo za auta, tak tohle auto opravdu bylo pro někoho velice prominentního. A kolik jich tady vlastně mohlo být? Bylo to tady jediný kus třeba? Já si myslím, že těch kusů tady bylo jako opravdu pár v těch 70. letech, jako v té zelené barvě, protože spousta jich bylo červených. Pojďme se podívat na technickou stránku věci, v jaký je to auto kondici, funguje, nefunguje. Hele, auto jsme teď vlastně oživili, vyčistili jsme karburátory, vyměnili jsme všechny kapaliny, palivový potrubí je prostě vyčištěný, brzdy jsou daný dohromady. Aha. Samozřejmě nejsou kompletně celý zrepasovaný, aby to bylo úplně nový, ale vlastně to auto je teď v plně funkčním stavu. Znamená, startuje, jede, brzdí, troubí, svítí, prostě všechny tyhle věci. Sám si zmiňoval, že i tvůj mechanik byl velmi překvapený, jak to auto jede. Zase musíme si uvědomit, že jsme v roce 72. To auto tehdy mělo normálně 150 koní, zadní náhon, jako neuvěřitelná technika, to muselo trhat asfalt. Teď je to vlastně
Je to okruhový auto, že jo? Tehdy, že jo, vlastně okruhový auto. Byly GTAčka, GTA MK prostě. Ty měli tak 170 koní zhruba? 170 až 200 koní prostě a jezdilo to na okruhu v Brně, kde to jako jezdilo po 3 kolech, že jo? Takže skoro se nedivím, že v tom mistr na mokru boural, protože tohle udržet na silnici, na mokru. Tehdejší silnice, tyhle gumy, prostě takhle rychlý auto. Tehdy školy smyku prostě neexistovaly, že jo, takže to bylo takový, jak to bylo, jo. Na co se určitě musíme pak ještě společně podívat, tak je interiér auta. Zase, když se podívám na tehdejší dobové Škodovky a vidím tohle, tak to jsme úplně někde jinde, jsme v jiném vesmíru a navíc ten interiér je zcela originální, původně nádherný, ta zelená, ta hnědá barva, prostě to je něco nádherného. Ondro, ještě mi řekni, napadá mě, když vidím tady vzadu ty reproduktory a vidím samozřejmě nádherný dobový rádio, tak je vidět, že mistr opravdu byl člověk na svém místě, chtěl mít dobrou aparaturu. Ano, je to přesně tak a mám to potvrzený vlastně z historky od člověka, který tehdy u té nehody dokonce byl. Aha. A vlastně to auto zůstalo potom na určitém místě pod plachtou, tak přesně říkal, že si na to vzpomíná ještě teďkon, že prostě to auto mělo prostě dobrou aparaturu a že to pak jako zjišťoval a říkal, že mistr to měl kvůli tomu, aby si tam dával v úvodovkách ty originální prostě zahraniční kazety, aby si mohl naposlouchat ty melodie a prostě aby si to mohl jako pouštět. No tak to je fantazie. A vlastně to rádio je vlastně jako zrenovovaný a jako plně funkční, takže hraje, akorát prostě nemáme to připojený na antenu. No to je špic. Nádhera. Ondro, ještě mi řekni, probrali jsme tady celou řadu vlastně těch důkazů a indicí, že se jedná skutečně o vozidlo po mistru Gottovi, ale přeci jenom ještě máš jeden a ten je krásný. Ty jsi pátral v archivech a co jsi našel ve fotkách? Já jsem pátral jakoby v archivech, prostě pátral jsem všude možně, protože jsem zjišťoval, jakou to auto mělo tehdy SPZ-ku, až se mi podařilo dostat vlastně do archivu Národního muzea, a kde jsem jako objevil fotografii prostě vyloženě, tam je takový soubor věcí ohledně muziky a mezi tím jsou fotky Karla Gotta, ať už jako v autě, tak je vyfocený tady tohleto auto s SPZ-kou ABN 1777. Původně SPZ. A tahle SPZ-ka je napsaná v tom techničáku, že byla vyměněná v roce 75 za poškozenou. Což je takový jako velký... Oni jezdili společně různě po koncertech, že jo, s panem Štajdlem a podobně. Ano, jezdili spolu, takže tam je fotka s touhle SPZ-kou a tahle SPZ-ka je původně zapsaná i v techničáku, který je pořád k tomu autu. Přesně tak. Paráda. Dámy a pánové, to je další a jeden z mnoha důvodů, proč byste si tohle auto měli chtít koupit právě vy. A my vám ho už v sobotu 26. října nabídneme v aukci historických a sběratelských vozidel Retro Garage, kterou budeme pořádat v rámci velké motoristické výstavy Praha Car Festival. Tak se na vás těšíme společně s Ondrou a samozřejmě nezapomeňte, že ta aukční nabídka je velmi široká, ukážeme vám tady v odkazu, co dalšího tam budete moct vydražit. Tak se na vás těšíme. Ahoj.